vítám vás o spůdce u Mílu. Je to naše nekuřácká hospůdka. Změnili jsme celý provoz, proto aby vyhovoval dětem a rodinám, prakticky s dětmi, nekuřákům. Nikdy jsme neměli problémy s kuřákama, naopak to uvítali, že jsou v čistém prostředí a chodí ven. Každý má možnost si vybrat, jestli chce být kuřácké či nekuřácké hospůdce. Zahrádka je u nás kuřácká. Myslím si i, že stát by nám neměl přikazovat, jestli budeme mít kuřáckou nebo nekuřáckou hospodku, že by si to každý hospodský měl rozmyslet, co bude mít. Samozřejmě, když se někde vaří, tak by tam se určitě nemělo kouřit po celý den. Když v báru housledím, tu nad likérem svým, já stále slím, že přijde on. Chodíme často na fotbal a hokejové utkání do hospody, aby jsme s kolegy měli družnou zábavu. A jelikož a viděli góly. A jelikož se v hospodách nekouří, tak vždycky, když jsme se šli zapálit, tak jsme góly neviděli. V tomto případě jsme si našli takovou hospodu, kde vidíme jak góly a můžeme vychutat i tabák a pivo. Když v báru housledím, tu nad likérem svým, já stále sním, že přijde on. Mého srdce šampion.